Dělat já, vole. Já se potěru, Lucko. Čemu ty vole? Takže k tomu zapálit cigo. To já asi s toho budu muset vymazat zvuk. To budeš pak už vymazat, protože to nebudu mlčet celou dobu. Jo, tak už jednu natáhni, ne? Lida herečka. Počkej, jeden je. A nikdo nic nedělá, jak kdyby neviděli ani. Tady nikdo není teď. To vzduch. To protože tady nikdo není teď, ne? Tam je jedno plátní. Přesuneme to do Kauflandu. Mezi regály. Já se to nebavím, ty vole. Ty vole, já jsou zatyčí. Jste zatyčí. Vypadně má jednu plátni. Ale tam už jeden chlap čumí a nic. Jo. No. Už jsem se nešla. No vidíš, jak čumí. Čumí. Hele, akce. Ten do teďka to nepustí. Tyhle, tak i tady kluk čuměl, tak já to čumím. No a nic, ty vole. Kdyby jednu fláknu hlavu na Brečej oči. Teď si nás to zapotíš vidět. To prdela. Že to natáčím. No co já se teď díval? Jsme být asi víc nenápadní, ty vole, dáme se schovat. Ty vole, musíme jít jak... No, už můžeme natáčet jenom 3/4 hodiny. Ty vole, už mi teče Tady je nudle. strašně málo lidí, jo. Chceš kapesniček? Jo, dobrý. Nechceš? Já jsem potáhla už. Vy jste hovno herci, ty vole. Ty vole, mám musí ukázat, jak se má jaký holka do prdele. Jo, ale to bylo dobrý. To vypadá, jako že ti fakt ubližuje. Ty to palčíku? A jo, když to za chvilku. Nic, to je. Vychází někdo aspoň z Kauflandu. Jo. Chlap se jenom koukne a jde dál, ne, debílek. Píšu neboj. Hele, z technických důvodů budeme muset vymazat zvuk.
to teda jako sprdí. Kolik si sám, uklidni se. Přestaň. Linda se už Přestaň. se vžila do role. Surové. Tam ženská, jak viděla ženská, No. Tak se chováš. Přestaň. Domů. Přestaň. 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 Bude se, jak se chová. Ano, rozumím, tak přestaň. Říkám, že už nikdy nebudu. Ne. Já už nikdy nebudu. Ano, uvědomuji si to. Přestaň. Ještě. Ano, Dobrý. tohle. Tak mě nestrkej. Ještě řekni, že by někdo tam šel, jo. Já to nevidím. Já už tam lidi, kterou kolem. To vysvětlila. Jo, to je to kamera, hotovka. Zavolám si to, tam to vypovolá. Dobrý, jde to vidět. Ano, rozumím, ale tak jdu domů. To jsou docela dost chudí, jo. Ano. Možná ještě víc, aby to pak počítala z kamery. Jak se o tom teďka mluví? Jak se dělá tady kouká. Jo, kouká na nás. Na ně. A tamhle takhle nahoře taky. Zkusím se blízko. Já jsem schválně si dala takhle tu ruku. Jo. Já nevidím na to parkoviště, kdo tam chodí a kouká. Kde to máš ruku? Ruk? Jo, si dělá svoje zločin. Ještě nic nedělaj, ne? Já nepoznám, jestli už něco děje, jestli už můžu psát nebo ne. Jo, jo. Všechno.
Toho mám napsaného, to co je. Ano. Všechno, že to provedla. Krásně. Už je jménem ženský. No. Je tam někdo třeba u košíku. No, teďka tam jede pán, ale ten se, teď se na ně akorát podíval. Jinak tam nikdo není. Tamhle tak video, na to nevidím, tak to bylo. Promiň. Přestaň. Promiň. Já se strašně omlouvám. To má rád, už mám těch košíků, ale že ne. No ani. Já se fakt strašně omlouvám. Promiň. Přestaň, pust mě. To bylo dítě asi fakt nebudí, nebo ho ne, to ne. No. Ta paní reagovala. Ne, taky ne teda. Jenom, že se tam zastavila. Nech mě. Pust mě. Tam pust mě. Kurva, tady se tohle novela, ty píče. Pust mě, těžká. Je tam pořád. Nech mě. Teda, ale je to sexy. Nechtěla mě šahej. Přestaň. Teda, on je sexy takhle. Vy toho. Přestaň. Pust mě. Přestaň. Mluví jak si, jo, 16. Mě. Já to nestíhám. Odnáším. Mě. Hele, paní, pojď. Přestaň. Nech mě. Přestaň. To tam schýlocuje, ty vole. Co? Ze schůdku na schůdek, ty vole, i tam. Píšu. To jsou malí děti, doufám, že se nepíšu. Ne, píšu tady u těch košíků, ale píšu jenom ty, co se do píči. Co se na ně podívají, jo? A ne všichni, co tady stojí. Pust mě. Přestaň. Pust mě. Domů. Já tam ale chlapač mi i cigára, Přestaň. toho kávy, tak to chci. Mě. Říkám, pust mě. Přestaň. Ale stojí tam. Ale to ještě není reakce. Není, no. Teďka už. Sociologický výzkum je, že jste zareagovala. To je na UJO. Sociologický výzkum.
A zase ženská, ty vole. Se trapí. A zase přestaň. Ten červený chtěl něco říct, ale... Ale kluci tam stojí a koukej. To je fakt pěkný, no, že koukají na to, jak prostě napadá holku. No, tam ten je fakt nejlepší. Dá si kávičku, toho cigárko a kouká. Tamhle paní se podívá. Cikány jsou nadšený. On se tomu směl, ty kokotě, ty vole. Tak to je teda ty vole. Lido se prostě narodila pro kameru. Pustě ti říkám. Pustě. Jo, oni tam potom stojí a čumí na něj. Ty kluci dva. Jo, tam ta ženská. Nic. Ty vole, a papíry, že vyvede pěšky, proč se by tam šel, ty vole. Не знаю даже. Tady vypadá vás jiná věc. Takovej ten nejdější, co teď nadále ty kudy. Třeba tam bude použít, to můžu říct, prostě slovo, jo. No, a teď to stejně zacenzuruje. Nějakým způsobem. Co je, vole, co děláš? Úplně blbá, vole, proč nepodvádíš, jako tady ty věci děláš? No proč? Proč tady to děláš? No proč, ale? Vysvětli mi to. Jak přestaň, vole, mám tě na douby tady. Nebo co? Co uděláš? Přestaň. Co uděláš? Nic neuděláš, vole. Drž hubu, vole. Přestaň. Nebo co? Co uděláš, vole? Ty věci děláš. Drž hubu, vole. Nebo co? Debile, vole, že bys pomohl. Ty vole, hlavně, že jsi žvejkač do vejkačku, ty vole. Debile. Hlavně, že jsi žvejkal žvejkačku. Já jsem se pak nevykoukala, jako tak smutně. Pomocí. Tak čau. Ty. No já to mám hlavně na vás, že jo, protože když to takhle na ně natočím, tak to bude vidět. Teď si to třeba není a pak na nás vypneš. Tady teď doklad. Ale on je menší, jo? Co? Jsou stejný. Stejný jsou. A my máme taky stejný. No. A já půjdu něco. Nedělej. Moje hezký, tak co?
Mají ještě tlačítko. Tě iritují ty. Pocitě ale znovu nás tady stůl, to se úplně špatně. Zastaví to v 11. patře. Tady máš 11 a říká 12. Petru. A pak tam to skočí. No Marku, to už tady jezdíme. Kokoti. To není vidět, že podle mě to má nějaký signál, jako, že to je těžký, tak to nejezdí. Se to na to váhu nějak. No. Dobře to. Pojede nahoru. Tak se připrav, přátelé, že nastoupí. Což je docela blbý, že tady jezdíme jen tak výtahovat, najednou tady tě bude mordovat. Tady kumbe. První patro. Až teď jo? Ty vole. Vola, Tak pojďte. No. co